Takže taková sada povídek, která se jmenuje Poslední, je od spisovatele a archeologa Karla Sellnera, což byl velký přítel Eduarda Štorcha a spolu chodili po lesích a spolu hledali nějaké památky dávných věků. A potom Sellnerovi je dokonce pojmenováno takzvané Sellnerovo hradiště, které se nachází na pomezí Kokořínská a Mladoboleslavská, tam v takovém cípu. Takže tadyhle ty povídky jsou stejně jako právě o toho Eduarda Štorcha vždy napasované na nějaký archeologický nález, který teda skutečně ten Sellner našel a pak na základě toho, jak ten nález proběhl, jak ten artefakt byl nalezen, tak on stvořil nějaký ten příběh. Takže příběh nás samozřejmě zavádí do pravěku, do období, kdy taková ta starší vývojová linie člověka opouštěla bojiště v uvozovkách a nastupoval moderní člověk Homo sapiens sapiens. Ovšem několik těch původních lovců ještě přežívalo. A jeden z těch lovců se jmenoval Jelen. On byl z nich nejrychlejší a takový nejstatečnější. A postupně přicházíme na to, že jako malý byl i se svojí matkou těmi staršími divokými lovci unesen zřejmě z tlupy těch Homo sapiens, protože on se vyjadřuje, že vlastně když sleduje ty novodobé lidi, takže jeho matka byla stejně světlá, stejně světlovlasá jako on, no a on, že je také nejlepší z těch původních lovců. No a on pojme myšlenku, že by také měl udělat to samé a že tedy unese dívku z toho moderního kmene. To se mu také podaří, on tu dívku nakonec unese a spolu uprchnou. Nejprve ona samozřejmě není ráda té nastalé situaci, ale když ji zachrání před divokým medvědem a ona cítí a vidí, že se o ní velice dobře během toho svého pobytu u něj stará, tak začne s ním spolupracovat. On potom najde zbývající část té své tlupy, těch je asi 5, a spojí se všichni dohromady vlastně v jedné jeskyni. Všechno toto se odehrává na pozadí takové dvojhory, kterou každý dobře zná, a je to dvojhora dnes známá tím, že na jedné z nich stojí hrad Bezděz. Takže naše tlupa putuje dál, posouvá se stále výše a výše od velké řeky směrem k Bezdězu. A dívka už se trošku zžila s tlupou, ovšem starý náčelník jí není moc nakloněn a Jelenovi v podstatě, by se dalo říct, vytýká a vyčítá, že se o dívku stará a že tak by to být nemělo. A začne v něm bujet jakási nenávist, jak k Jelenovi, tak k dívce. Později se jim podaří společnými silami ulovit medvěda, ale jeden z nich jménem Vítr je poměrně těžce zraněn. Dívka o něj pečuje a společně s Jelenem se o něj starají a pomáhají mu nějakou žebříčkovou mastí léčit poměrně velké tržné rány na prsou. Celá tlupa už se ubytovala pod Převisem a tam opět byl malý rozbroj mezi Jelenem a náčelníkem. Náčelník tvrdil, že to je ideální bydlení a Jelen tvrdil, že když za velkých bouřek a podobně stoupne voda, že může dosáhnout až do Převisu. Naše tlupa tedy žila pod Převisem. Děvče dostalo jméno Rybka a jak Jelen, tak Rybka odcházeli každý do své v vozovkách tajné dílny a Jelen tam pro Rybku vytvářel spínadlo z jeleního parůžku, na němž viril na jedné straně Jelena a na jedné medvěda. A Rybka zase na druhou stranu tam vyráběla nový sekeromlat pro Jelena. Rybka také dokázala vyrábět keramiku, to znamená, že vyrobili nějaké keramické nádoby a pomocí těchto keramických nádob Rybka také přinášela vodu, kterou potřebovala pro ošetřování vítra.
Vítr se nakonec uzdravil a vyrážel společně s ostatními na lov. Jednoho dne se jim podařilo ulovit i poměrně divokého zubra. Také došlo k poměrně prudké bouři, která teda skutečně už pouze centimetry dělili vlastně ten jejich převis od zaplavení, ale naštěstí ještě voda stále odtékala a tudíž odtekla a převis jim nezaplavila. Oni ten převis mezi tím opevnili, oni ho vlastně zahradili kládami, ty propletli nějakým takovým proutím a vymazali to hlínou, takže si vytvořili takové jakési primitivní půl obydlí, půl jeskyně, půl vlastně ta dřevěná konstrukce. Ale náčelník byl stále poměrně zaměřen proti rybce a jelenovi. A dokonce to všechno vyústilo až v takový konflikt, kdy tedy jelen prokázal, že je o hodně silnější než starý náčelník, ale řekl, že náčelnictví zatím nechává na něm a že tedy dokud budou lovci chtít, takže on bude náčelníkem, myslím tím ten původní starý náčelník. Takže zima přišla, nastal období, kdy nebyly lovy tak úspěšné a po nějaké době půstu nechtěného, vynuceného, najednou lovci začali šílet a dostali chuť na maso a vrhli se na rybku, protože ta nepatřila úplně do jejich rodu samozřejmě. Jelení bránil ze všech sil, padaly rány na všechny strany, dokonce náčelník medvěd utrpěl zranění a přišel o několik zubů, ale náhle lovci zaslechli venku naříkat zubra a zjistili, že vlci zahnali to zvíře na led a zapomněli na veškerý boj, vrhli se tam, zubra zabili a vrátili se tedy s úlovkem a přestali už mít zájem o to zabít rybku. Při dalším lovu po nějaké době se dostali až přímo pod Bezděz, kde našli jeskyni. Jeskyně byla už kdysi obývaná, jak zjistili, a jelen stále tvrdil, že by bylo lepší bydlet v ní než dole v tom převisu. Přesto se tam vrátili zpátky, ale když se vraceli, tak si všimli, že tam hoří. No a zjistili, že jedna z žen, která hlídala oheň, tak ten oheň neuhlídala a schořelo jim celé obydlí i s věcma, které měli vevnitř. Tu ženu náčelník medvěd potom zabil ze vzteku. Rybka mezitím porodila synka a v podstatě po nějaké době došlo opět k poměrně velkému konfliktu mezi náčelníkem a jelenem, respektive mezi náčelníkem a rybkou, ale včas zasáhli psi a náčelníka zabili, prokousli mu hrdlo, aby zachránili a ochránili respektive rybku. Jelen se tam dostavil až těsně po tom celém souboji. Následně tedy se jelen stal náčelníkem právoplatným. On už předtím se s medvědem utkal a už se náčelníkem stal, ale medvěd stále usiloval o to vrátit se zpátky do čela tlupy, no ale teď už vlastně bylo vše vyřešeno. Nakonec ovšem přišla ta potopa, o které jelen mluvil, ale on se cítil tak jakoby ukolíbán a ta potopa přišla přitání sněhu velice nečekaně a skutečně zaplavila jejich převis. A všichni čtyři přeživší muži se vrhli do řeky, která vlastně proudila okolo, s tím, že se pokusí dostat na druhou stranu, aby přežili. Bohužel tedy nepřežili, nebo vypadalo to tak, a nepřežila také jedna žena, která se tam vrhla, chtěla se tímto činem zachránit. Jelen s rybkou a malým jelínkem zůstali v převisu a když tam už dosahovala voda až téměř na vrchol, tak přestávali věřit tomu, že se zachrání. Nakonec tedy došlo k tomu, že voda opadla, oni se zachránili, pobrali zbytek věcí a odešli do té horní jeskyně. Zůstal tedy jelen, rybka a jedna žena, které přezdívali Moucha.
Tam se domnívali, že všichni čtyři lovci utonuli, ale asi 5. nebo 6. dne najednou zaslechli jakési sténání, volání a psi přiběhli k Jelenovi a dovedli ho vlastně k na smrt vyčerpanému lovci, který měl jméno Malý, protože byl mladý a byl menšího vzrůstu. A ten jim potom vyprávěl, když se zotavil o tom, jak vlastně kry a klacky připravili ty zbývající tři muže o život a on, že vlastně na kře a na zbytkách nějakého stromu doplaval až na Mělčinu, kde se potom dostal na břeh a následně se nějakým způsobem živil syrovými ptáky a podobně. A uvědomil si, že Jelen zřejmě, pokud by přežil, tak by šel do té jeskyně pod ten dvojitý vrchol, jak to nazývali. No a tam také ho potom zcela vysílaného našli psi a Jelen s Rybkou se o něj potom postarali a on se v jeskyni zotavil. Naše už tak prořídlá skupina nakonec přišla ještě i o starou mouchu, když jí zabil medvěd, který cítil v jeskyni ukrytý med. A tak se nakonec čtveřice rozhodla, že tedy odejde k moderním lidem, jak už byl Jelen původně rozhodnut. To se jim podařilo, on ovládal od Rybky již nějaká slova moderních lidí a shodou okolností zachránil také mladého Agara, což byl syn náčelníka moderních lidí. Zachránil ho, když on spadl ze srázu a zůstal viset na větvi. No a to všechno otevřelo cestu Jelenovi, Rybce, Malému a Jelínkovi do nové osady. Nová osada potom ještě byla napadena dalšími moderními lidmi, kteří vlastně přimigrovali z blízkého okolí a ti měli velice agresivního vůdce, který ačkoliv jim orly, jak se jmenovala skupina lidí, do nich přišli Jelen a spol, tak jim nabídli, že je odvedou na výborná loviště a že můžou zůstat jakoby sousedy, tak ten jejich náčelník to odmítl. Nakonec pomocí Jelena Malého a dalších bojovníků kmene se tedy dospělo k nějakému řešení. Náčelník, ten agresivní, byl zajat. Shodou okolností, kdy byl přivázán u stromu, tak do toho stromu potom v noci udeřil blesk a náčelníka zabil. A druhá skupina lidí, tedy ne jako úplní přátelé, ale přesto v míru odešli do míst, která jim ve větší vzdálenosti vyčlenil rod orlů. To všechno se událo asi po 10 letech, kdy už žili naši hrdinové v té osadě. Léta potom jeli tisíciletí na vrcholu velkého bezdězu, vznikl hrad, později se z hradu staly zříceniny a nakonec zůstaly pouze archeologické nálezy po té době, v níž se odehrává náš příběh, v té době, kdy lidé žili pod převisy v jeskyních a stavili si osady v podobě polozemnic a jám zásobních a to všechno v současné době archeologům poskytuje velice cenné informace o tom, jak právě ti lidé žili.